dokáže mať něco málo z handlingu. Handling to je v podstatě vedení psa po parkouru a je to práce, kterou musí obstarat psovod. Základní manévry, které můžeme při vedení psa po parkouru použít, jsou čtyři. Je to otočka na čelo, je to francouzská otočka nebo přebíhání zády před psem, je to křížení za psem a je to topspin. Dneska si ukážeme první dvě, to znamená otočku na čelo, zkráceně čelo, a přebíhání zády před psem, zkráceně záda. Obě se používají k tomu, že potřebuju psa v rámci vedení na parkouru přehodit z jedné ruky na druhou. Už v jednom z prvních videí jsme si říkali, že je důležité, ať se pes naučí správně přiřazovat k ruce, kterou mu ukazuju. Protože na parkouru ho střídavě vedu buď po své levé straně, anebo po své pravé straně. A občas ho prostě musím prohodit. Část parkouru ho vedu na jedné, část parkouru na druhé straně. Občas se to střídá velmi rychle. A je třeba, aby ten pejsek s tím byl v pohodě a uměl na to hezky zareagovat. Čelo a záda se používají právě k tomu, abych si toho psa v pohodě přehodila z jedné strany na druhou a hezky nám to klapalo. V čem se ty dvě techniky liší? Anglický front cross, nebo se tomu říká belgičan, nebo ještě to má spoustu jiných dalších výrazů. Vypadá tak, že celou dobu se točím čelem nebo tělem k psovi. Celou dobu v průběhu té otočky mám psa na oči. Vidím ho. Když mám tady překážku, na kterou ten pes od někud přibíhá, tak ta otočka na čelo vypadá tak, že když ho mám po své levé ruce, pes přibíhá po mé levé straně, tak já dělám otočku tak, že ho levou rukou posílám přes překážku, naberu si ho napravo, točím se a mé tělo dělá ten pohyb, takže vlastně tady tělem do překážky a točím se zpátky, psa si nabírám napravo, ale celou dobu, po dobu toho točení, mám psa stále před sebou a na oči. Přibíhám na levou, otáčím, odbíhám na pravou a prohodila jsem si psa z levé na pravou. To samé, kdybych to dělala na druhou stranu, přibíháme se psem po mé pravé ruce, posílám na překážku, otáčím, tělo mám stále do psa, udělám prostor, nabírám ho na levou a odbíhám zpátky na levou ruku. To znamená, ty ruce se prostřídaly. Front cross, čelo, používám tam primárně, kde toho psa potřebuju vlastně stáhnout jako kdyby zpátky. Kde potřebuji, aby on zatočil, protože tím, že já se v tom běhu začnu do něj natáčet tělem, začne pes podvědomě přibržďovat. A to, jak víte z videa o krátkém skoku, je super, protože to otočení chceme. Aby pes přibrzdil, zkrátil krok a lépe to otočení vybral. Takže ta otočka na čelo je taková mechanická pomůcka k tomu, aby se tomu psovi to točení hezky povedlo. Proto je důležité dělat čelo včas a signalizovat to točení ještě před tím, než ten pes k té překážce doběhne. To znamená, pes přibíhá a já už tady začnu natáčet do překážky. Když přibíhá ke mně, trošku si tam docouvu, rukama mu ukážu, kam má jít, co má dělat, pomůžu si povelem pro točení, on skáče, já odbíhám a jde takhle se mnou zpátky na tu druhou ruku. Pokud jste začátečník a potřebujete si ten pohyb nejdřív naučit vy, můžete to trénovat na zemi bez překážek. Protože handlingové techniky jsou úžasné v tom, že psi je vůbec neřeší. Když je děláte správně, v správný čas jste na správném místě, oni vůbec neřeší, že jste se mezi tím otočili, někde si přeběhli a podobně. Oni se prostě plynule přiřadí na tu stranu, kterou jim ukazujete a pokračují na následující překážku. Takže
ať už je to čelo, ať už to jsou záda, ať už je to křížení anebo spin, vždycky je třeba, ať se to člověk dobře naučí a když to dělá dobře člověk, bude to dělat dobře i pes. A tím pádem je fajn začít bez těch překážek. Psa mám na levé straně, jdu se psem, teď potřebuju začít točit, takže přibrzdím, jde pravá noha dopředu, pravá ruka dopředu, tady se potkávají, já stojím teďka jako kdyby kolmo ke své původní dráze, přehodím si z levé do pravé ten míček, dodělám otočku a když chci pokračovat v pravém úhlu oproti té původní dráze, tak to vypadá zleva, doprave, dotočím, levou si nakročím, psa i hračku mám na své pravé straně a pokračuju dál. Se psem to vypadá takto, jdi, pojď, jdu, přibrzdím, otáčím, přehazuju a jdu, hop, pojď. Na pravou ruku je to podobně, akorát zrcadlo. Psa mám na pravé, podětí tady, přibrzdím, otáčím, přehazuju psa a míček do druhé ruky a jdu dopředu, pojď, hop. S překážkou to vypadá tak, mám psa, hračku na levé straně, jdu k překážce, podětí pomalu, pomalu, pojď se mnou. Přetáčím, hop, hop, pravá a jdeme zpátky. Pravou je to podobné. Přibíhám pomalu k překážce, pojď pomalu, pomalu, prohazuju, hop. Tak, super, a prohodím. Prohodím si hračku i psa na druhou ruku. Z toho důvodu je prima, když ten pes vůbec neřeší, že tu hračku v ruce mám, že mi po ní nechňape, nebere mi. Kdybyste nevěděli, jak na to, můžete mrknout do mého projektu ABS Training Online, kde mám videa, jak s tím začít a jak to hezky natrénovat. Platí to úplně stejně, když máte v ruce jídlo. A ta hračka je taková dobrá mnemotechnická pomůcka pro vás, že psa vedu na té straně, na té ruce, ve které tu hračku držím. Když ho potřebuji přehodit, přehodím si i tu hračku. Nebo to jídlo. Ale je třeba, aby to pes neřešil, že máte odměnu v ruce a dělal to, co po něm chcete. Jo. Tunel, tunel, tunel. A běž. To je šikovný. Toč, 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 toč. Paráda. To je šikovný. Toč, toč, toč. To je šikovný. Toč, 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 toč. To je šikovný. Toč. Hezky. Toč, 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 toč. Super. Cik, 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 cik. Super. Toč, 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 toč. Super. A jde. Cik, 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 cik. Super. Ty jsi borec. Takže vám dneska děkuju za pozornost. A budu se těšit zase na viděnou příště.